Ahoj, já jsem Víče 23 a vítám vás u prvního dílu vlogu z Holan. Vodopád, jako z pohádky, Holany jsou prostě nádherné. Když jsme šli za vodopád, tak jsme našli takovýhle pohádkově krásný můstek s dvěma sochami. A tamhle vzadu je hora rovno. Ještě tady je slyšet, jak vodopád krásně šumí. V pozadí vidíme horu Rono a hned vepředu krásnou louku. Spadlý strom, který si můžete přejít. Nové stavidlo, které nahradilo starý mlýn. A ten mlýn uvidíte v druhém dílu vlogu z Holan. Tamhle vidíme kačera, který je dobře schovaný v roští. Když dáte 5 lajků, tak vyjde druhý díl vlogu z Holan. Mějte se hezky, doufám, že se vám první díl líbil a uvidíme se zase u toho dalšího dílu za 5 lajků. Ahoj!